Ahoj, Epice, hlásí Dr. Z, tentokrát s novou hrou, která se jmenuje Software Inc. Jedná se o Tycoon. Tycoon, velice podobný hře, kterou jsem kdysi hrál, ta se jmenovala Game Dev Tycoon a byla to hra o tvorbě her. Vytvářeli jste hry, programovali jste hry, měli jste malý tým v takové kanceláři a vytvářeli jste různé hry, strategie, RPGčka, adventury a tak dále, tak dále. A ta hra byla roztomilá, byla pěkná, chytlavá, vydržela vám pár hodin, ale nešla zas tak do hloubky. Software Inc. do hloubky jde tam hodně a není zas tak jednoduchý. Je to poměrně těžká hra, která vyžaduje trochu tréninku, vyžaduje to, abyste pochopili, jak funguje a co všechno nabízí a hlavně co všechno můžete dělat v téhle hře, protože zde nemusíte vyvíjet jenom hry, můžete zde vyvíjet software, můžete investovat, můžete mít serverovny. Je toho spousta. Ta hra navíc kombinuje nejenom klasický tycoon, právě ve stylu Game Dev Tycoonu, anebo jiných podobných, ale trochu mi to připomíná i Sims, protože si stavíte vlastní kancelář, stavíte si místnosti, stavíte si nábytek, lidem přiřazujete místo, lidi mají nějaký nálady, mají nějaký pocity, musíte jim jít vstříc, aby byli spokojení, aby měli vysokou efektivitu práce. Pojďme se ale podívat, co všechno Software Inc. nabízí, nebo aspoň teda úvod, protože je to fakt hodně a do tohle videa všechno nestihneme, takže se na to podíváme i v dalších videích. Software Inc. nová hra. Máte takovou pěknou, roztomilou grafiku. Mimochodem, tahle hra se nachází stále v předběžném přístupu, takže budou přibývat nové a nové prvky a možnosti. Tahle hra navíc podporuje módy, takže myslím, že s módama získává tahle hra ještě další rozměr, díky kterému vydrží na mnoho a mnoho hodin zábavy. Tak tohle je úvodní obrazovka, kde vytváříte svoji společnost. Jméno vaší společnosti. Pojďme si dát třeba Zedium Soft. Ve jméno naší společnosti. Zde máte svého zakladatele. My se budeme jmenovat, jak jinak než Dr. Z, můžete si vybrat muže či ženu. Když takhle přepínáte mezi nimi, tak vám to náhodně generuje vždycky. Navíc, přesně jako v Sims, si můžete zde velmi detailně upravit svého panduláka, se kterým pak budete celou společnost řídit. Já si tady necháme něco náhodného, asi uvidíme. Takový zajímavý borec. Si můžete vybrat i oblečení, účesy, tvář dokonce. Můžu si vzít tvář někoho jiného? Ne. Doplňky a tak dále, barvy. Tak, zde máme naši osobnost. Štědrá, flirtující, naivní, tvrdohlavá, introvertní, těch vlastností je tady spousta a všechno to tak nějak bude ovlivňovat ten průběh té hry a celou vaši společnost, celý ten tým programátorů, který pod vámi bude. Samozřejmě ze začátku úplně moc nevíte, k čemu všechno je, já ani teďka po 6 hodinách hraní úplně nevím, jako opravdu po 6 hodinách jsem tak nějak jako rozlouskl jenom ten začátek, vytvořil jsem pár softwarů a nechal zkrachovat asi 2 nebo 3 společnosti, co jsem si založil, ale jo, je tam toho, to se mi na tom líbí, že ta hra opravdu vám předkládá spoustu věcí na objevování a to je super. Je fajn, že po 6 hodinách stále máte. Vám přijde, že jste ani neodkryli povrch. Můžeme být dramatičtí, můžeme být, co tady všechno je, nafoukaní, snobští, můžeme být zlí, můžeme mít krátkou roznětku, dramatičtí, goofy, takový jako joudové, introvertní, extrovertní, budeme štědří. Mě zajímalo úplně, co všechno to ovlivňuje, jestliže když jsme štědří, jestli za náma pak budou naši zaměstnanci častěji chodit pro zvýšení platu. To je docela možné. Naše nálada. Ale to není nálada, my si vybíráme 2 vlastnosti. OK. Tak můžeme být optimističtí. Necháme si to takhle, budeme štědří a optimističtí. Ať jsme úplně jiní, než jsem já. Tak, zde máme pak
takhle rozdělení, vy musíte vybalancovat své vlastnosti mezi tvrdě pracujícím a rychle se učícím, nezávislým a takým tím jako združujícím se v těch skupinách, v těch týmech, lenivým a někým, kdo se strašně rychle vystresuje. Já si myslím, že... Počkej. Ono to ovlivňuje. OK. A vidíte, i po 6 hodinách zjistíte nové věci. Já upřímně ze začátku, když jsem to začal hrát několik těch prvních her, tak jsem tady netrávil příliš mnoho času, protože stejně úplně člověk neví, co všechno to ovlivní, jak to ovlivní, tak proč to nedát náhodně? Hele, necháme to takhle. Je dobré třeba stres mít tak nějak jako přesně mezi, protože když se strašně rychle vystresujete, tak ten váš programátor není úplně efektivní. Tak, důležité, já nevím úplně, jak upřímně to důležitý, protože vaše postava je v podstatě nesmrtelná. Vy nepotřebujete pít, jíst, nepotřebujete chodit na záchod, nic. Tedy všechny ty věci, které potřebují ostatní programátoři a které musíte zajistit. Takže úplně nevím, možná to, jak působíte na ostatní, asi pravděpodobně. Ale co je důležitý a co určitě ovlivní hru, je skill. Skill, máte zde vedení, programování, designování, umění a nebo umělecké vlohy a marketing. Takže my budeme... Samozřejmě, čím víc posouváte jednu část, tím se zmenšou ostatní části. Budeme tak jako vůdčí. Já už tak nějak jako vím dopředu, co budu potřebovat. A ideálně, což ze začátku člověk neví, když to hraje poprvé, a tím pádem taky jeho společnost úplně moc dlouho nevydrží. Ale ideálně buď to si dát artist víc, anebo si dát designer a programmer. Jo, namíchat to takhle třeba. Mít lepší programmer a designer a horší artist, anebo lepší artist a horší designer a programmer. Protože vy ze začátku vytváříte zakázky, nepracujete hnedka nevytváříte nějakou AAA hru a nesnažíte se vytvořit bestseller. Ale berete zakázky, berete drobnou práci od ostatních firem a na tom se snažíte vydělat nějaké prostředky, abyste si mohli splnit ten svůj sen a vytvořit program nebo hru, jakou si představujete. A ty zakázky se většinou rozdělují na ty, které jsou uměleckého rázu, takže potřebujete být dobrý umělci, anebo zakázky, které vyžadují programování a design, protože pokud jsou to tyhle zakázky, tak prvé potřebujete umět design, abyste tu zakázku navrhli, a potom potřebujete umět programování, abyste ji samotnou naprogramovali. Takže já si nechám programmer a designer takhle. Marketing úplně asi jenom... Na marketing se vykašleme, protože na marketing si najmeme někoho jiného. A teďka máte specializaci. Máte specializaci na ty jednotlivé složky. Design, kódování, to je programmer, a art. Tohle je artist. Takže si můžete vybrat, zdali chcete mít lepší design v systému, 2D, network, v síti, v audiu, v algoritmech. To samé platí pro kódování a v rámci umění máte 2D a audio. My si vybereme... Ale necháme to systém a 2D. Necháme to takhle to být. Máte zde jeden scénář, ale necháme si free to play s počáteční peníze. Máme 10 000 zde. Necháme si 10 000. Můžete si zdát víc. Doporučuji, pokud to hrajete poprvé, tak možná ne hnedka půl mega, ale třeba si dejte 20 nebo 50 000. Necháme si 10 000, uvidíme, jestli se nám to podaří přežít s tímhle s tím. Můžete si vybrat prostředí, já jsem zatím hrál vždycky ve městě, ale pravděpodobně dáme les, to by mohlo být zajímavý, obtížnost střední, a pak zde je tahle věc, a to jsou dny v měsíci, nebo respektive kolik dnů uběhne za jeden měsíc, jo? Protože samozřejmě nemáte 30 dnů v měsíci, i když myslím, že kolik můžete, 8 dnů. Jeden měsíc tady ve hře může trvat maximálně 8 dnů, anebo jeden den. Já jsem to hrál s jedním dnem. Necháme si to na 2 dny, jo? To znamená jeden měsíc herní bude trvat jakoby 2 herní dny, protože se vám tam střídá den, noc a tak dále. To bychom měli, to je začátek tedy Zedium Softu, a pojďme na to.
Výborně, tohle z toho zapauzujeme, můžete pauzovat hru, zde máte svoje peníze, zde máte statistiky, čas, den, tedy první den ze dvou měsíce ledna roku 1980, teda začínáme v 80. letech, tohle je stav naší společnosti, respektive reputace naší společnosti, tohle je množství fanoušků, tady ta nula, takže zatím nemám žádné fanoušky a tohle je v podstatě trh, jak nás vnímá. Tak, tady je spousta informací, my si teďka nebudeme úplně představovat všechno, to bych vás zahltil informacema. Podívám se na to, co je nejdůležitější. Nejdůležitější, když se takhle objevíte v prvních minutách Software Inc., je kliknout na Build Mode a tady přesně je důvod, proč mi to připomíná hodně Sims, protože se přepnete do tohle stavěcího režimu a můžete si stavit na tomhle plátku, který je váš. Já pravděpodobně předpokládám, že si můžete pak rozšířit i trošku tady ten plácek, tuhle parcelku vaši. Pravděpodobně jo, můžete stavit i do vejšky, je tady víc pater, takže to, proto tady třeba je výtah a tak dále. Tak. Ze začátku potřebujete nějakou místnost. Místnost, kde budete sedět, kde budete mít stůl, židli, počítač a budete moct programovat. Ta místnost může vypadat. Může vypadat tak, že si sami nějakým způsobem vytvoříte, anebo si vytvoříte takovýhle nějaký klasický čtverec nebo obdélník. My si vytvoříme takovýhle klasický čtverec nebo obdélník, není nebudeme zbytečně vymýšlet. Ptákoviny, kolik já mám peněz? 10 tisíc jsem si vzal, sakra, budeme muset se držet trošku zkrátka a úplně to nepřehánět. Za 4,5 tisíce takhle si vytvoříme místnost. Tak, ta místnost je temná, jsou to 4, no 5, 6 jen, když budeme počítat podlahu a nic jiného se nenechází. Samozřejmě potřebujeme něco, čím se dostaneme dovnitř a to jsou tady dveře. Máte zde více možností, máte zde otevřené, máte zde skleněné, takhle posouvací, máte ty dvojité skleněné a my si vezmeme tyhle obyčejné, tak budeme potřebovat také okna. Okna jsou důležitá, protože nám co? Protože nám přinášejí světlo, nejenom do duše, ale také do místnosti. A dvě takhle okýnka. Tak, teď vidíme, že ta místnost je poměrně holá, bílá, šedivá, nic se tam, je to šeť, je to nuda a ta hra je barevná, ta hra může být barevná, hodně barevná, můžete mít místnost, jakou chcete. Takže pravým tlačítkem vyvoláte kontextové menu, když si označíte teda tu místnost. A zde máte spoustu nabídek. Ta hra vás zahltí. Jsou zde tutoriály, nebo je zde takový tutoriál, který vás v průběhu hraní vám říká, co a jak a vysvětluje vám věci, ale to je takový ten jeden z těch nudných tutoriálů, který upřímně já moc nemám rád, ale co vás teďka musí zajímat je to, že si vybereme barvy místnosti. Zde můžeme přepínat mezi exteriérem, interiérem a podlahou, tak vybereme prvé barvu podlahy. Jaký takový koberec bychom si mohli dát? Já myslím, že takový takhle jako do červena, to by mě z toho bolely za chvilku oči. Jako relativně takovýhle koberec. Interiér, barva zdí, já myslím, že takhle můžeme, chcete takový hezký pozitivní, a exteriér bychom zvolili takhle zelený, jsme přece jenom v lese, ten les teda moc zelený není, ale my mu trošku pomůžeme s tím naším baráčkem, takže aplikujeme. Teďka samozřejmě, abyste nemuseli pak každou novou místnost dělat znova, což teda můžete, protože každá místnost může být úplně jiná, unikátní, tak si můžete uložit ten styl, můžete si to nějak pojmenovat a řekněme třeba první místnost, tak je to pojmenovaný a my pak můžeme takhle vzít a dát apply style, aplikovat styl a z toho si vybereme jeden z těch stylů, který tady máme uložený a ono to aplikuje i na tu novou místnost. Tak my máme teda hezky vymalovanou místnost, máme okna, dveře, co nám chybí? No chybí nám stůl samozřejmě, takže nábytek, zde máme docela dost nábytku, takhle do začátku a vybereme si obyčejný stůl, ten stůl někam směřuje, je to teda takovýhle stůl, takže asi úplně jedno kam směřuje, u židlí je to samozřejmě něco jiného, nebo u těch pohovek, ale u stolu zrovna ne, ale pro jistotu
podržíme levé tlačítko a tahem si vybíráme směr, kam chceme, aby ten stůl směřoval, tak koupíme židli, koupíme tuhle tu hezkou, nejlepší židli, která tady je. Ta ona se automaticky k tomu, jo, můžeme jí dát z obou směrů a ona se automaticky natočí, takže sem. A co ještě potřebujeme? Potřebujeme počítač, starý počítač. Máme zde na výběr více počítačů, tenhle starý z 90. let počítač, ale ten se nám odemkne až v roce 90, pak v roce 95 budeme mít dostupný laptop, moderní počítač v roce 2000 a nakonec holopočítač v roce 2020. Ty bláho, to budou hry z toho. Tak, my máme vytvořený základ, tady to upozornění, že teplota místnosti se může měnit a že máme přidat regulátor teploty a máme samozřejmě mít na paměti to, že i okno propouští nějaké teplo. Neřešte, to je zatím zbytečné. Tak, my máme postaveno, hudba mimochodem, hudba je skvělá tady, my máme postaveno, víc toho takhle do začátku nepotřebujeme, takže vypneme stavěcí režim a vzhledem k tomu, že zatím nemáme co dělat, protože jsme ještě nepřišli do práce přijdeme až se začátkem příštího dne, tak klikneme tady na skvělou věc, jinak můžeme takhle ovládat čas, ale tady je skvělé tlačítko, které nám pomůže přeskočit čas, který vlastně k ničemu není, takže přeskočit a 7 hodin ráno. Posuneme čas trošku a už přicházíme do práce, doktor Z je v práci, sedne si k počítači, zapne ho a ne, to nemyslí na sebe, ale nemá co dělat. Pojďme si zapauzovat hru a podíváme se, co můžeme dělat. Podíváme se tady dole, tohle se zatím ještě necháme být, to úplně nebudeme potřebovat, tuhle část obrazovky, ale co budeme potřebovat, tak je tahle část obrazovky. Development, teďka konkrétně. V rychlosti si ještě projdeme tyhle tři, ale tohle je pro nás důležitý. Zde se vám mimochodem zobrazují všichni zaměstnanci, kteří zrovna nemají co dělat. Tak je tady máte hezky přehledně. Development, vývoj, HR, human resources, tedy lidské zdroje, finance a trh. Trh, finance zatím nebudeme řešit, HR brzy budeme, protože zde se jedná o správu zaměstnanců, najímání nových zaměstnanců, správu týmu a objednávku nebo správa takových těch zaměstnanců na údržbu a úklid a IT podpora a tak dále, k tomu se taky dostaneme, ale teď nás zajímá development, tedy vývoj. My zde máme 6 takových tlačítek, jeden je, že můžeme vyvíjet software, to už je pokročilejší věc, na to se zatím koukat nebudeme, protože zde vyvíjíte vlastní hry, vlastní software. A na to nemáme rozhodně teďka finance, na to potřebujete, řekl bych, několik set tisíc. Zde máme náš software, který jsme vydali, zatím žádný. Zde máme servery, k tomu se také později třeba dostaneme, kontrakty, to nás teďka zajímá, výzkum a pak zde máme management projektu. Tak co nás zajímá a vás zajímá takhle v prvních minutách hraní, nebo potom, co jste si vytvořili vlastní kancelář tady, tak vás zajímají tyhle kontrakty. Kontrakty, to je práce, kterou děláte pro ostatní firmy. A to je práce poměrně rychlá, rychle na ní vyděláte nějaký peníze a musíte ji ze začátku dělat, abyste si vydělali penízky, abyste mohli najmout další lidi do svého týmu a ty vám pomáhali vydělat víc peněz a našetřit tak prostředky pro vývoj vlastního softwaru. Zde tedy máme dostupné nabídky. Ty nabídky se v podstatě dělí takhle z počátku, ono postupně se ty nabídky mění a stávají se složitějšími a složitějšími a komplexnějšími, ale ze začátku jsou velice jednoduché a dělí se v podstatě na tři názvy tady můžete vidět. Game Assets, Embedded System a Logistic Application. Game Assets jsou grafické kontrakty. Víte, že to je 2D art. A vzhledem k tomu, že my náš art, když jsme si zakládali postavu, nebyl zrovna nejlepší, tak tohle není úplně pro nás. Tohle není úplně vhodný kontrakt pro nás. Jednak nám to bude trvat dlouho, jednak ta kvalita nebude taková, jakou by si představovali. I když zpočátku ty kontrakty, oni nemají, ty zaměstnavatele nebo ty lidi, kteří vám ten kontrakt dávají, nemají valné představy o tom, že to bude něco úžasného, co vytvoříte. Předpokládaná nebo očekávaná kvalita příšerná, tak to myslím, že i tohle bychom zvládli, ale pak zde máme Embedded Systems a to už
potřebuje clock, což je tady jistý jazyk programovací, myslím, že. A nebo logistic application, což je command line, myslím, že další programovací jazyk asi. Ono to tady úplně není nikde vysvětlený, ale je to tak. Co vás ale zajímá, když máte tady, když berete kontrakty? Vás zajímá několik věcí. Jednak já si to rád řadím takhle podle toho, za který dostanu nejvíc peněz. A vás zajímá, jestli se jedná o kontrakt, ve kterém budete potřebovat programátora, a tedy programovat, anebo kontrakt, kde potřebujete umělce, protože budete navrhovat nějaké asety, řekněme grafické. My teda máme spíš programátora, takže si vybereme jeden z těchto dvou. A jak to poznáte, když to ještě nevíte, že to je programovací? No, zajímá vás tahle část. Vy zde vidíte jednak, pro koho to je sice fajn, ale to k ničemu, ale vy vidíte zde Code Units a Art Units. Code Units znamená, kolik to bude řádků, nebo kolik to bude množství kódu a kolik to bude množství, řekněme, umění. A vidíte, že tahle zakázka vyžaduje 0,67 množství toho kódu a 0 umění, takže je to kódovací, programovací zakázka. Stejně jako zde. Tady už ale potřebujete 2,02 umění a žádný kód, takže to je umělecká. Výborně. Takže to je důležitá informace, na kterou musíte koukat, když berete kontrakt. Dále, co je důležitá informace, je, tady vám to píše doporučené množství designérů, programátorů a umělců. Jak jsem říkal při tvorbě postavy, nebo při vybírání těch vlastností, tak při programovacích zakázkách je dobré mít designéra a programátora, protože vy potřebujete nadizajnovat a naprogramovat tu zakázku. Když máte uměleckou zakázku, stačí vám jenom umělec. Ani designéra, ani programátora nepotřebujete. Ano? Takže to je další věc, která vás zajímá. A v neposlední řadě, velice důležitá věc, je to časový limit, který na tuhle zakázku máte. Je to 1 měsíc. A vzhledem tomu, že máme nastaveny 2 dny na 1 měsíc, tak jsou to vlastně 2 dny. Možná 3, protože ten jakoby třetí to máte, myslím, že odevzdat, takže toho času je poměrně dost, zvlášť tyhle zakázky jsou rychle vytvořené. Předem očekávaná kvalita, mimochodem, taky. Ze začátku ne tak důležitá informace, později ano. Peníze předem dostanete 1200, když je to hotový, dostanete 10395, když budete mít zpoždění, odečtou vám od toho 3187 a cena za jeden bug, který jste neodhalili a nespravili, je 33. Jo? Vy pak potom, no, k tomu se dostaneme, naprogramujete alfu, budete mít betu a děláte debug. Takže se snažíte odstranit všechny bugy z toho. Samozřejmě nevíte, kolik jich tam je, stejně jako v reálu. A čím díl tu hru vlastně jakoby testujete, nebo ten program, tu zakázku testujete, tak tím větší šanci máte na odhalení a odstranění nějakých bugů a tím více peněz pak dostanete. Vezmeme tedy tuhle tu zakázku, tohle to má o 200 víc, 230. Tady zde si pak vybíráte týmy, my máme zatím jeden tým, ten náš hlavní, a přijmeme. Tak, co se vám zde, mimochodem jenom si tady pustíme hudbu, protože hudba začne vždycky hrát při spuštění stavěcího modu, takže takhle. Dostali jsme 824, tady máte zprávy mimochodem, co se děje zajímavého. 824 peněz jsme dostali předem. Zde se vám objevilo okýnko a v tom okýnku vidíte, pro koho to je, co to děláte. A zde máte assign, zde můžete teda přiřadit jednotlivý týmy. Develop to zatím nezmáčkneme, protože to ještě nemáme nadizajnovaný. A nebo to můžeme zrušit, což nám dá nějaký penále. Pokud jste zapomněli všechny ty informace z toho předchozího okýnka, kde byl ten kontrakt, můžete si dát tenhle ten detail projektu a zde opět vidíte, kolik potřebujete kódu, kolik je tam potřeba designérů a tak dále. Teďka designérů, pak se to změní na programátora, kdy jste to začali tvořit a blablabla. Všechny tyhle informace tady jsou pod tím íčkem. Tak, čeká to, my to máme zapauzovaný, odpauzujeme to a náš tady doktor Z začal programovat, jedničky a nuly se mu odpařují z hlavy, jak to programuje. Vidíte, že to tady postupuje. Postupuje to a vidíme, že i tady to postupuje ten systém modře. A to je takový tajemství, když se podíváme sem, doktor Z, tak zde máme všechny ty naše skilly, to je mimochodem seznam všech našich programátorů, zatím jsem tady já, zde máme všechny ty skilly designování, kódování a umění. A jak si můžete všimnout, tak designování je modrý, kódování je zelený a umění je červený.
Zde máte pak jednotlivé ty složky těch daných oblastí, takže základní skill systém 2D, síť, audio a algoritmy. Takže proto zde ten systém je modrý, protože první fáze této zakázky je design, designování. My to můžeme popohnat trošku. Mimochodem máme 10 hodin, nebo půl jedenácté, ten den končí zhruba kolem 4:30, záleží, každý to má trošku jinak. Tak, teď dokončíme designovací část a dáme, klikneme na develop, který nám tady bliká. Tím se přesouváme do alfa verze a on už programuje, on už nedizajnuje a už programuje tady. Vidíte, že přibývá 0,012 kód. A teď mi to tady píše, že kvalita se snižuje, protože doktor Z není velice zkušený v systémovém kódování. To je nemilé, protože já mám taky pocit, že jsem mu dával na systémové kódování a není úplně zkušený v systémovém kódování. Základní skill je vyšší a síťové kódování má něco lepší. Ale tohle tu zakázku zvládneme, to není problém. Víte, posuneme čas, trvá nám to trošku déle, tedy. Dneska to už asi nestihneme. Jak jste si mohli všimnout, tak zhruba v 4:30 odešel. A samozřejmě se nic neděje. Teďka bychom tady mohli čekat a posouvat dál čas, ale to je zbytečné. Posuneme tenhle nevyužitý čas dále. Zrychlíme to opět. Tohle to je věc, kterou tady budete v Software Inc. dělat poměrně často. A to přepínat mezi trojkou rychlostí a jedničkou rychlostí. Teď už se blížíme ke konci programování, já už to konečně doprogramuji a dám tady promote. On to bude programovat dál, ale není potřeba, protože potřebujeme 0,67, máme 0,67. Dáme promote, můžeme teda ještě kliknout na review, což jsou recenze. Recenze můžeme udělat vlastní, což nebude úplně ideální, protože my samozřejmě budeme říkat, že to je super a nejlepší věc, kterou jsme kdy vytvořili. Můžeme ji zadat někomu jinému a můžeme ji zadat klientovi. Zkusíme to dát klientovi. Začátku takhle. Přichází nějaké recenze. Už to ukončíme. Můžete ukončit kdykoliv nebo nechat doběhnout. Ukončíme to. Klient je nadšený. 9,4 z 10. Přesnost není příliš přesná. 30%. A smajlíky. Všechny ty recenze, těch 7 recenzí je nadšených. Takže dáme promote. Posuneme a přesouváme se do beta části, kde opravujeme bugy. Tak, vidíte, budou naskakovat postupně. Dneska už určitě nestihneme, už odchází v půl. Odhalili jsme 10 bugů. Já už nechci čekat do příštího dne. Takže my to vydáme. Nám se tady změnilo, objevil tlačítko release, vydat a my to vydáme. Přestože jsme odhalili jenom 10 bugů, tak to vydáme. Tady se nám objevilo, že jsme dostali 10238. Úžasná kvalita. Máme tady 15 000 celkem. Podíváme se zase na okýnko kontrakty a zde v tomhle okýnku se vám budou objevovat všechny vaše předešlé splněné nebo nesplněné kontrakty. Já si to rád řadím podle data, takže zde vidíme a zde máme přehled hlavně, jak jsme si vedli a tak dále. Tam ještě bylo 19 bugů, ještě 19 bugů jsme neodhalili a krát 41 to činí 771 penále. Proto jsme nedostali jsme tu plnou částku, kterou jsme dostat za to měli, nebo kterou nabízeli, ale dostali jsme teda o něco méně. Tak, to byla zakázka a vidíte to, už se nám tady... Každým dnem se mění ty zakázky mimochodem, takže pokud zrovna ten den tam není taková zakázka, jakou si představujete, můžete počkat do příštího dne, objeví se třeba další. Tak, pojďme si to posunout, teda takhle, je šikovnější. Počkáme, až přijde. No, nepočkáme, rovnou si vybereme nový kontrakt. Ono určitě někde bude vysvětlený, nebo tady to totiž není. Vy to pak zřejmě někde najdete. Já jsem to teda ještě nenašel. Která z těch, jo, protože vy máte kódování, base skill, systém 2D a tak dále. Tohle je systém 2D nebo síť, nebo co je to zač? Každopádně je to tady všechno stejné, tak si vezmeme tu nejdražší zakázku. Akceptujeme ji. Dostali jsme $1,107
předem designujeme, aspoň že ten design nám celkem jde docela rychle. Tak, dáme vývoj a hezky počkáme, naprogramujeme. Dneska už to nestihneme, nevadí. A jak si můžete všimnout, tak tím, jak tady žijeme, jak pracujeme a jak děláme, tak se nám tu dělá svinčík. Od toho je pak možnost manage stav a vy si můžete najmout někoho, tady třeba uklízeče, $1000 měsíčně, který vám bude uklízet. Na takovou malou cimu je to úplně zbytečný a dlouho to zbytečný ještě bude. Pro vás bude ideální pouze zavolat uklízeče. Ano, což vás stojí $50 na hodinu, takže místo, abyste platili 1000 za ty dva dny, tak budete platit třeba 100, protože tohle místo má za chvilku uklizenou. I kdybyste teda volali toho uklízeče každý den, což nebudete. Takže tak, pojďme se posunout dále. Já dokončím tuhle zakázku a mohli bychom si najmout nového člověka ještě v tomhle videu, abyste viděli, jak se to dělá a na co všechno si dát pozor. Tak, dáme promote. Vstoupíme do beta verze, opravujeme bugy. Ale postupně se bude snižovat ta četnost, ta frekvence toho nacházení těch bugů, takže myslím si, že my to můžeme už teďka releasenout, protože už se nám dlouho nějaký nenašel. Pár jich tam třeba ještě bude, ale je zbytečné. Musíte nějak odhadnout, vycítit ten poměr toho času, který nad tím strávíte a té kvality, kterou to má. Takže se podíváme, jak jsme dopadli. Tohle je ten nejnovější. 18 bugů tam ještě bylo, ale nevadí. Nevadí, máme 26 tisíc. 26 tisíc je docela pěkná částka, kterou můžeme využít k nákupu nového stolu. A nové židle, nové počítače. Co je ovšem teďka důležité, je to, že váš programátor nebo vy jste nesmrtelný, nepotřebujete jíst, pít, spát teda asi evidentně potřebujete, ale nevadí vám hluk, nevadí vám v podstatě nic. Vy jste takový terminátoři, kteří prostě jaký roboti, kteří pracují a budou pracovat prostě do nekonečna. Vaši zaměstnanci už takový nejsou. Takže mají, stresují se, vadím hluk, vadím špína, vadím vzhled místnosti, vadím ostatní lidi a tak dále a tak dále. Takže proto už jsou tady tyhle ty různé tlačítka a jednak můžete různě přepínat vzhled, rozhraní a tak dále. Na to se budeme zatím teďka ještě koukat. Třeba kabeláž tady je a přiřazený nábytek, protože každý můžete přiřadit jeho nábytek, aby chodili na ty místa, které chcete, aby chodili. Ale co potřebujeme, tak je tohle to. Noise overlay, tedy zobrazení hluku. A zde vidíte, protože každá ta mašina, ten počítač, nebo i třeba ventilace a topení a takovéhle věci, tady větráky, vydávají nějaký hluk a ten hluk vadí lidem. Takže vidíte, že třeba hnedka vedle mě je hluk 33 decibelů, ale tady už jenom 5 decibelů. Takže tady je to docela fajn místo, kde by mohl být další počítač a mohl sedět další programátor, kterého najmeme. Takže si to zase vypneme, vezmeme stůl. Kdybychom teoreticky mohli, pokud se nepletu. Schválně si to půjde. Já to prodám, ale neprodám, nechám si to. Ten stůl se stejně bude hodit. Já jenom chci zkusit, jestli půjde celý, protože když to třeba, já to teď chci posunout, tak on to posune celý. I židle, i počítač a tak dále. Takže když dám, kde to bylo? Duplikovat. Duplikuje to celý. Ta hra je chytrá. Dáme to sem a nemusíme tak zbytečně klikat židle, zase počítač zase a tak dále, tak dále. Takže máme komplet, tohle je to vytvořené. A jo, co potřebujeme? Potřebujeme světlo, já jsem úplně zapomněl na světlo. My zde máme stolní lampičky, ale na to potřebujeme speciální stolek, což je teda pitomý, nemůžeme dát přímo na ten. My můžeme dát tuhle to, ale to nám zabírá místo na podlaze. Pak zde máme lampu na to, na strop. Máme lampu na strop, ideální, přímo do prostřed místnosti, takhle. Tak, výborně. A to je všechno. To je všechno ze stavení teďka. Teď nás zajímá HR, lidské zdroje. Najmeme nového zaměstnance. A
Samozřejmě hledání nového zaměstnance začíná u inzerátu a my hledáme, koho hledáme? My nehledáme vůdce, my možná hledáme programátora, my možná hledáme designéra, my možná designéra nehledáme, my jsme dobří designéři, my hledáme umělce. Marketéra ještě nepotřebujeme, hledáme umělce, bude nám brát ty umělecké zakázky. Zatím to programování, s tím si vystačíme, ale budeme brát umělce. Tak. Tohle je ten plat, který mu nabízíme a můžeme si ho uspůsobit. Já mu nabídnu trošku větší plat, abychom přilákali zajímavější zájemce. A na interview se ho budeme ptát na celkový skill, na specializaci a na osobnost. Tím se samozřejmě, jak vidíte, zvedá ta cena toho hledání. Takže všechno zaškrtneme a dáme si to třeba na 2400, zase nemůžeme přehánět. To je vlastně... asi doba, nebo spíš takový to rozpětí toho vašeho hledání těch zaměstnanců. Začneme hledat a zde nám to vyplivne nějaké zájemce, kteří by chtěli pracovat v Zedium Softu. To je jich opravdu hodně a můžete si to seřadit tak, jak chcete. Vás zajímají dvě podstatné vlastnosti. Jednak skill, vyjádřený procentuálně, a jednak kompatibilita v týmu. To znamená, je hloupost najímat někoho, kdo má sice třeba, tady tenhle ne, ale kdo má třeba vysoký skill, ale nebude kompatibilní s vaším týmem. Bude se mu blbě pracovat, budou se hádat, nebudou si mít rádi a efektivita bude tatam. Takže já si to rád řadím podle kompatibility. A tady vidíme, že to je úžasná kompatibilita, ale ten skill jenom 47%. Vždycky se snažte kolem třeba 60, 70%. Jo, zde máme 46% nebo 47%, ale ta kompatibilita je jenom normální. Pojďme se podívat, tenhle mě zajímá docela, nebo tahle. Ada Hubbard, 65% skill, 20letá slečna a dobrá kompatibilita. Ale ne, ona má, snadno se vystresuje. Ale teda tohle je velice hezké, základní skill. Vysoký, 2D vysoké audio poměrně také. To je škoda. Co tenhle ten? Nestresuje se. Velmi, velmi potřebuje mít kolem sebe lidi. Rychle se učí celkem. A umělec jako není špatný. Já přemýšlím, jestli hledat dál, ale bude nás to stát další 2400. A nebo jestli teda přijmout Becky Andrewsovou. Přijmeme Becky Andrewsovou. Přijmeme ji. Ano. Tak, Becky je přijatá. My teďka nemáme co dělat, takže my si v rychlosti ještě vezmeme, abyste viděli, jak přijde do práce, tak my si v rychlosti vezmeme ještě jeden kontrakt, třeba tento. Není zde ještě nějaký jiný? Ne. Tak, přijmeme. Výborně. Začneme jim dělat. Design nám jde docela rychle, takže... nedokončili jsme to. Škoda. Nevadí. Mohli bychom zavolat úklid, ale počkáme ještě. Tak, přeskočíme den. Teď by nám měla přijít do práce Becky. My uděláme jednu věc a to přiřadíme nábytek. To děláte tímhle tlačítkem. Je to barevně rozlišení. Tak, přiřadím nábytek Becky Andrewsové. Tohle se přiřadíme mně. Takže budeme sedat na svá místa. Becky nám pomáhá v designu teda. Umí trošku designovat a my dáme develop. Umí trošku designovat, ale moc jí to nejde. Dáme develop, takže je ten vývoj. A teďka vidíte, že u mě ty číslka jsou zelený, ale u ní jsou takový divný. Protože ona není příliš dobrá v tomhle tom. A ono to není úplně není to její hlavní skill, tedy to programování. A my můžeme udělat to, že zde máme přehled našich zaměstnanců. Já jsem takový jako umím od každého něco a tak nějak všechno a nic. Ale Becky... je umělkyně. Becky potřebuje dělat umění. A její role je jakákoliv, takže se snaží kódovat. A to jí úplně nejde. Takže jí nebudeme trápit a změníme její roli v naší firmě, v našem týmu a dáme ji jako umělec. Jak si můžete pak všimnout, tak ona přestane programovat. Už přestala. A teďka ona bude dělat pouze umělecké zakázky. Vybereme si jednu. Zde. Ono nám to říká, že potřebujeme dva, ale ona to zvládne sama, si myslím. Oni tady stejně jiný nejsou, takže dáme tohle. A zde si můžeme mimochodem ještě zvolit týmy, takže v rychlosti udělám jednu takovou věc. A to, že vytvořím
vytvořím tým. Artists, umělci. Umělecký tým. A ona má teďka tým ten hlavní. Ale kdybychom zvolili hlavní tým pro tuhle práci, tak na tom budu dělat i já částečně. A já to nechci, já chci, aby pouze Becky pracovala na téhle zakázce. Bychom vzal za pauzu, abychom zbytečně nestráceli čas. Takže Becky zvolíme, tady změníme tým. Můžete mít mimochodem, nemůžete mít, jo, nemůže být ve dvou týmech, ale můžou naopak, více týmů může pracovat na ní zakázce, takhle. Takže zvolíme. A je teďka, její role je umělec, tým umělců, a to je, co jsme přesně potřebovali, protože zde, jo, můžeme zvolit více týmů na tu zakázku, ale my zvolíme jenom umělce, dáme OK, zavřeme, hru spustíme. A Becky nám nepracuje. Proč nám nepracuje? Jí se nelíbí, že musí chodit skrz to. Já jsem tu zakázku... Já jsem ji nevzal. Okej. Accept work. Tak. Teď jsme ji vzali. Ha, výborně. Teď jsme ji vzali. A... Becky se něco nelíbí. I can't consider with other teams around all the time. Jí se nelíbí, že jsou ty týmy kolem ní. Pomohlo by tohle? Ne. Becky to vadí a proto budeme muset Becky vytvořit, co? Proto budeme muset Becky vytvořit její vlastní kancel. A to je přesně jedna z věcí, které tady musíte tak nějak odhadnout a starat se o ty zaměstnance. Není to jenom tak, že oni přijdou a vy jim zadáte programovat a oni budou programovat. Oni prostě jsou vybíraví. A některým nevadí pracovat v těchto z těch takzvaných cubicles a v tomhle open office systému, ale potřebují vlastní kancelář, takže my jí příště vytvoříme její vlastní kancel, její soukromý kancel, kde bude sama a nebude muset být vedle nikoho. I když teď si tak říkám, ona je strašně social. Proč tedy nechce být okolo ostatních týmů? Možná chce být sama s vlastním týmem. To je ovšem něco, na co přijdeme příští epizodě, v příštím díle, zatímco nastupujeme na autobus a jedeme domů. Končí nám den. Zajímavé auto. Tak to je pro dnešek všechno. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Software Inc. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.